2,8, 1,2 to hází. Jo. No, 1,2 let, když to je, když to při tom půl plný, no. To táhne se určitě na nos. Asi děláš kozy. Tyč, ale jako ty vole, drží tak přikovaný na auto. Víš, já jsem tak... Ale náhodou ty vole, jako jsem mohl letět do osty, vole. Dobře to jede, dobře. Co? To bude, vole. No, už jel. Má někdo zapojil místo ručky ten regulátor na tohle.